Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Bývalý místopředseda Pirátů a v současnosti prezident Českého institutu manažerů informační bezpečnosti Ivo Vašíček a bývalý ředitel finančního a investičního odboru ministerstva zahraničí Aleš Šatánek dnes otevřeli témata zaměřená na problematiku bankovní, hospodářské a dluhové krize, na porovnání hospodářského modelu anglosaského v konfrontaci se sociálně tržním, na regulaci finančního sektoru, na měnovou politiku a na Piráty jako novou politickou sílu. Začněte o produktivitě. O produktivitě. Já můžu začít tomu, když si vezmu tu krizi, o které se teda dnes hovoří, že bankovní, hospodářská, dluhová krize, tak já to vnímám poněkud jinak. Já to vnímám jako nezvládnutí vývoje lidské společnosti. A to samozřejmě se zase nějak zvládne. Jo? A stalo se něco podobného v tom 19. století, kdy taky nebyl zvládnut vývoj lidské společnosti, kdy technologie umožnily růst produktivity takovým způsobem, že začali být lidi zbyteční, protože jestliže zvýšíte produktivitu, tak samozřejmě spotřebujete méně pracovní síly, to zaplatíte méně na mzdách a vlastně nemůžete prodat tu produkci, čili musíte vyvést na nějaké trhy, zase jiné, čili ty trhy musí se rozrůstat nebo něco takového. V tom 19. století vlastně zkrátili pracovní dobu z 16 na 8 hodin, ale to bylo až na základě spousty nepokojů, kdy se rozháněli lidé ostrou střelbou a tak dál. Že? Samozřejmě taky na základě kolonizace a dalších expanzí se to zvládlo. Ale dneska je to teda ještě komplikovanější, že se do toho přidává i problém bank, které vlastně v této situaci, kdy zvýšili taky díky těm elektronickým médiím, elektronickým prostředkům zvýšili svou produktivitu taky vysoce a prakticky se vymkli úplně kontrole, to znamená tyhle ty faktory působí dneska souběžně, ale co se týče ekonomiky, tak ta je naprosto v pořádku, protože jsme schopni dnes vyrábět spoustu potravin, spoustu spotřebního zboží, je přebytek domů, bytu, všeho je přebytek, všeho je plno. Jediný problém je, že chybí koupěschopná poptávka, to je hlavní problém. A ta koupěschopná poptávka chybí právě proto, že si neumíme poradit s tou vysokou produktivitou a neumíme si poradit s globalizací, kdy vlastně využívá ten globální kapitál nebo kapitál z hlediska trhu tu levnější pracovní sílu, to znamená, že se ty peníze za práci nedostávají na tento trh a tím pádem je problém s poptávkou. Že? Tak já myslím, že primárně jde o selhání toho takzvaného anglosaského modelu, onoho neregulovaného kapitalismu, ale k tomu se určitě dostaneme a v každém případě souhlasím s tím, že základním problémem současné situace, současné hospodářské situace je absence agregátní poptávky, která vznikla v důsledku velkého omezení disponibilního příjmu. A statistiky potvrzují, že v podstatě od 80. let očištěno od inflace, například ve Spojených státech, příjmy střední třídy v podstatě stagnují, respektive mírně klesají, zatímco příjmy té úzké skupiny toho 1%, respektive 0,1% se zmnohonásobily o několik řádů. A já si myslím, že tam je zapotřebí vidět příčiny té krize. Dále v globalizaci, jak jsme si řekli, v tom, že dochází k exportu pracovních míst do Číny, do Asie, do jiných zemí, v hospodářské politice, která je samodestrukční v tom smyslu, že i za cenu peněz daňových poplatníků v západních zemích, kde se za tyto peníze podporuje výzkum, vývoj, vznik nových technologií, tak tyto nové technologie okamžitě, jakmile se vymyslí, jakmile se registrují nové patenty, tak výroba se přestěhuje do Číny, kde vznikají oficiální klony, neoficiální klony. Čili je to politika na úrovni vlád západních zemí, která je vysloveně samodestrukční, tak jako jsme kdysi byli svědky destrukce socialistického plánovitého hospodářství a věděli jsme, že ten model nemůže vydržet, tak najednou je jasné, že ani tento model nemůže vydržet. A kromě toho je nám vnucována určitá fikce, že žijeme v prostředí volného působení trhu. Není to pravda.
Není to pravda z toho důvodu, že nemají všechny subjekty volné tržní podmínky. Jsou tady určité subjekty, které jsou velmi výrazně zvýhodňovány. Zvýhodňovány daňově, zvýhodňovány legislativně, zvýhodňovány všemi myslitelnými způsoby, a to jsou ty, které přispívají na volební kampaň. Je třeba říct, že zatímco například firemní daň ve Spojených státech je 35%, tak některé velké firmy si dokáží zajistit výjimky, takže jejich efektivní daňová sazba je záporná, například až minus 65%. Čili v této souvislosti vůbec nelze hovořit o nějakém volném působení tržních sil, nýbrž je to jaksi monopolistický kapitalismus, který si koupil vládu, koupil legislativu a vytváří velice jednostranné podmínky pro určitý druh firem. No, s tím bych souhlasil, že je to v podstatě ovládáno. Bych řekl dokonce, že ty vlády jsou instalovány na základě souhlasu těch, kteří jsou schopni financovat ten marketingový projekt politických stran. Tož vidíme, že i tady u nás ty proporce do značné míry odpovídají finančním prostředkům vyloženým na volební kampaně. To prostě tak jako reklama na Coca-Colu, na Pepsi-Colu, prakticky mezi těmi produkty není rozdíl, ale vzniká tady nějaký dojem nějakého konkurenčního soutěžení. Ale nesouhlasil bych, ale nedomnívám se, jestli má někdo víc peněz, mín peněz, není ani z hlediska toho ekonomického tak podstatný, to má spíš sociální důsledky, ale je důležitý celkový objem těch příjmů. A ten opravdu ten celkový objem těch příjmů v tom regionu, ať už v Americe, ale i v Evropě, je spíše stagnující. A prakticky tu dlouhou dobu, aby ten růst byl podporován, protože jestliže roste množství produktů, tak je potřeba to za něco koupit, tak byl řešen dluhy. To znamená, i ty korporace nebo ty skupiny, které to mohou ovlivnit, tak ovlivní to tak, že řeknou, hele, tak potřebujeme, my máme stavební firmy, neinvestujeme do stavebních firm a podpoříme, aby byly hypotéky. Tím pádem se přes ty hypotéky dostanou další peníze na trh, jo? To znamená ne přes mzdy, ale tím, že si lidé vezmou ty úvěry, což prostě jiný způsob není, ale v té chvíli najednou vzroste poptávka v oblasti výstavby, takže dosahují větších zisků stavební firmy a tak dále, ale vzniká tím takzvaná bublina, protože tím pádem ty ceny jdou nahoru a prakticky dneska, když si někdo kupuje dům, tak už vlastně v něm jsou náklady i na ten úvěr, protože zase je nutný zaplatit někoho dalšího, kdo tohle to řeší. Jo. To znamená, že to, tu koupěschopnou poptávku dlouhou dobu západní ekonomiky řešily a řeší pomocí navyšování dluhu, to znamená poskytování úvěru na do různých oblastí, které je do značné míry ovlivňováno právě taky těmi, kteří potom tam získají tu poptávku, tím pádem tam mohou mít ty zisky. A prakticky tohleto navyšování už dnes narazilo na své limity. Jo? A když ještě vezmu ten případ toho Řecka, které je kritizováno, že se tam flákali nebo něco takového, tak když se člověk podívá podrobně na tu strukturu těch dluhů, tak třeba to, co bylo konstatováno, jako že byl nějaký podvod nebo manipulace, tak to vlastně organizovala společnost Goldman Sachs ve spolupráci s německými zbrojovkami na nákup zbraní, kdy to byly vlastně spekulativní transakce, které se v tom okamžiku neprojevily jako závazek a projevily se až po nějakém zúčtování. Jo, takže prakticky taky byla navýšená poptávka, protože kdyby se to Řecko nezadlužovalo, tak by Německo nemohlo takto ekonomický růst, protože vlastně ta produkce, nadprodukce, kterou vytváří Německo, kupují takové země jako Řecko, které vlastně se pak se zadlužují, aby mohli tyhle ty věci, které jsou vyrobeny, navíc koupit. Jo. Tak určitě nelze obviňovat výrobce zbrojní nebo jiných výrobků z toho, že by se nějakým způsobem podíleli na, chceme-li to nazvat, podvody řecké vlády. Je jistě nepochybné, že si na tom vyinkasovali svoje zisky, nicméně primárně úkolem, nebo bylo úkolem řecké vlády, aby hospodařila seriózně, aby se pouštila jenom do takových dluhů, které je schopna zvládnout. Současně je třeba říct, že základním problémem řecké vlády je něco, co by se krásně anglicky dalo nazvat
dvěma slovy poor governance, čili špatná vláda, neseriózní vláda, která je nakloněná určitým zájmovým skupinám, toleruje neplacení daní, financuje přebujelou byrokracii, prostě nefunguje tak, jak má, což dosáhlo rozměru, kdy ten stát přestává být funkční. A to je důsledkem, bych řekl, primárně problémů v samotném Řecku, v jejich politickém systému, v jejich systému vládnutí. Nemůžete obviňovat výrobce například hodinek, že vám nabízí svoje zboží, ale pokud na ně nemáte, tak si nebo luxusních aut. Já bych jako v tom bych nesouhlasil, já si myslím, že tam je úzká souhra, jak těch výrobců, tak těch bank tady v těchto věcech. Když si vezmete třeba situaci tady u nás, to bylo krásně koordinováno, ne že by to bylo nějaké spiknutí, ale prostě ty tržní síly se sečtou a když si vezmete, tak v tom stejném letadle sem přiletěli lidi, kteří tady zaváděli kreditní karty a ty stejní, kteří tady developovali výstavbu obchodních center, že jo. Ty obchodní centra, dokud se nevydávaly kreditní karty, tady nebyly, že jo. To se dalo dohromady, to znamená, jasně si někdo dokázal marketingově zanalyzovat, že je potřeba navýšit, že, nebo že je možné tady dát další produkt, to znamená kreditní karty, které umožní zvýšit koupěschopnou agregátní poptávku, aniž by lidem vzrostly mzdy, ale prostě tím, že si lidi na ty karty nakoupí. Tím pádem je předpoklad, že se budou rozvíjet trhy, takže se vyplatí investovat třeba do výstavby těch nákupních center, kde se těm lidem, kteří si takhle půjčí peníze, prodá. Čili to jde v ruku v ruce. A co se týče toho Řecka, tam bych řekl, je to spíš s tím projektem Evropské unie. A to znamená, to není problém Řecka, ale je to spíš problém Německa, nebo Německo, které vytváří tyhle ty problémy. Protože Německo tím, jak je dominantní v Evropské unii, tak v podstatě pomocí toho eura si vytvořilo exportní prostor, kterým vlastně zaplavuje tu Evropu zbožím takovým způsobem, jak je to pro ně výhodné. A to Řecko dřív nemělo takový import jako po zavedení eura. Oni prakticky předtím takové problémy neměli. Oni trvale znehodnocovali svoji měnu, což, na což byli zvyklí. To byl problém pouze třeba pro turisty, který, když tam přijel za rok, tak si musel na nákup piva třeba použít o 20, 30, možná o 50% víc drachem. Ale co se týče těch Řeků, no tak prostě se jim průběžně zvyšovaly mzdy, tak jak rostly ceny a ta ekonomika na to byla zvyklá. A teďka přišel šok, bez jakékoliv přípravy, prostě najednou se nastavila měna euro a oni prakticky ty úřady a vlastně ty mechanismy i to chování těch lidí zůstalo stejné, tak jako když používali tu drachmu. A důsledek byl, že nezvládli prostě ty dluhy. To já si myslím, že by dělali něco jinak, jako významně, že by najednou prostě se tam z nich stali nějací desperáti nebo zde. Oni jsou pořád stejný, akorát prostě tím, jak se změnily podmínky, tak se to nezvládlo. Čili nezareagovali správně na změnu podmínek nebo nezměnili svoje chování? Přesně tak. Nezareagovali správně, ale oni ani nemohli, protože to se nedá tak rychle. Prostě představa, jestliže desítky let žijí nějakým způsobem, kdy na to zvyklí úředníci, jsou na to zvyklí, ekonomika, obchodníci, lidi jsou na to zvyklí a najednou bez jakékoliv přípravy to tam prostě zavedete, no tak to se muselo čekat, i když nikdo předtím takhle nepřemýšlel, ale to nutně muselo nastat. Jo? Tak jako tady, že když spadla železná opona, tak taky se tady objevily nějaké nové věci, tak se lidi vrhli na to, že najednou obrovský boom, já nevím, porno časopisů a jo, nakupování různých blbostí a takové věci. Že jo? Tak protože ty lidi na to nebyli zvyklí, tak je to prostě ohromilo, tak, jo, tak to tak řešili. Čili já si myslím, že tam to souvisilo s tím eurem a když se na to podíváme ve výsledku, tak to Německo na tom obrovsky vydělalo, protože když se podíváme na strukturu zahraničního obchodu Německa, tak vlastně po zavedení eura výrazně vzrostla do těch zemí v eurozóně, jo, což jako je pro ně určitě pozitivní. Že jo. A ty ostatní, jako třeba to Řecko, Španělsko, Portugalsko, tak si tam ty lidi nakoupili pasáty a
Porsche a Bavoráky a Mercedesy, to znamená, německý dělník si vydělal, německá firma měla zisk, protože to zboží někdo koupil, německé banky ochotně poskytli úvěry, čili to šlo v ruku v ruce, že jo, když to vezmu, jo, určitě výrobce automobilu si poplácal z Deutsche Bank, řekně, jo, tomu Řecku je potřeba jim tam napůjčovat, jo, jo, půjčujte, jo, ať můžeme stavět nový autosalony, to prostě dobře, souvisí, no. Vy víte sám, že půjčit si můžete jenom do té míry, do jaké jste schopen splácet, a já bych si rozhodně netroufl říct, že problém zadlužení Řecka je problém, který způsobili všichni ostatní, jenom ne Řecko. Ne, no, to je souhra, ale je to tak, že pro někoho je to výhodný. To máte tak, jako třeba s tou dluhovou legislativou. Když si vezmete, tak před rokem 98 tady nebyly žádné hypotéky. Nebylo zástavní právo, protože na to nebyla legislativa. To se schválilo, myslím, někdy v roce 97, já si přesně nepamatuju. A od té doby najednou začaly hypotéky a začalo se to pomalu rozvíjet. A teprve až někdy v roce 2001 byly schválen zákon o exekucích a rozjeli se další úvěry. Kdyby tyhle ty zákony nebyly schváleny, tak se ten dluhový trh prostě nevytvořil a ta zadluženost by nevzrostla. Jo? To znamená, je to taky biznis a ty podmínky se vytvoří. Prostě kdyby tady nebyli žádní exekutoři a nebylo právo zabavovat majetek, no tak by prostě ti lichváři nebo kdokoliv by prostě tolik nepůjčovali, protože by bylo pro ně větší riziko, protože by nemohli použít tenhle ten nástroj. Jo? To znamená, to je v ruku v ruce nastavování těch podmínek. Jo? To není, že by byli nevinní, ale oni se chovají, oni jsou jakoby nějaký tržní prostor a když na ten tržní prostor začnete nějakým způsobem působit, tak se začne chovat. A jestliže tam byli běžní v Řecku úvěry, když byly drachmy, že když si chtěl vzít někdo v bance úvěr, tak byl úrok 12%, to bylo běžný naprosto v Řecku. A najednou zavedli euro a byl úrok 3%. No tak prostě ta reakce byla naprosto logická, že to je jako když zboží zlevníte nějaký zboží, no tak ho lidi prostě koupí, že jo. To, čili myslím si, že ta stimulace tím trhem jako tam byla značná, no. Tak já zase si myslím, že nemůžete vinit legislativu z toho, že vznikla realitní bublina, protože ta legislativa, to, že se vytvořily podmínky pro vznik hypoték a exekuci dluhu, to, že existuje ten právní rámec, není příčinou té krize. Pojďme se podívat na ty hypotéky. Není příčinou, ale kdyby nebyl, tak by prostě se ten trh tak nerozvinul. To prostě by se nestalo žádný problém. Kdyby nebyly exekuce a zástavní práva, tak by vůbec potřebuje ten stát a společnost to k něčemu nepotřebuje. To potřebuje jenom dluhový biznis. Toto bylo vytvoření podmínek pro dluhový biznis. Prostě kdyby se tyhle ty věci, tyto zákony, které oni si prolobovali, o tom jsem přesvědčen, kdyby tyto zákony nebyly schváleny, no tak prostě by ten biznis nedostal takový křídla, jaký má dneska, protože on tím pádem mohl narůst. On by narůst prostě nemohl, protože by neměl prostor. Zcela jste pominul, pokud jde o hypotéky, špatně nastavenou monetární politiku ve Spojených státech, která vedla k akumulaci celého problému, to znamená velice nízké úrokové sazby, které nastavil tehdy genius Alan Greenspan a po dlouhou dobu udržoval a teprve po 20 letech přiznal, že udělal chybu, což je téměř neuvěřitelné, že jsme se tohoto přiznání dočkali, i když dnes je nám málo platné. Samozřejmě, že tehdy to udělal proto, aby pomohl stimulovat ekonomiku a přihrál body svým politickým chlebodárcům. O tom není žádného sporu. V současné době centrální banky se chovají podobně. Fed pod vedením Bena Bernankeho dělá neuvěřitelné kousky, kvantitativní uvolňování, což je v podstatě tištění peněz. Nepomáhá nikomu jinému než jenom bankovnímu sektoru, protože do oběhu se dostanou stovky miliard dolarů, které dostanou banky a ty si je uloží jako úročené rezervy zpátky do Fedu, čili je to něco jako tištění peněz k tomu, aby mohly vznikat bankovní zisky a mohly se bankéřům vyplácet odměny. Jiný efekt to nemá.
Zásadní problém je ten, který jsme řekli na začátku, a to je absence disponibilních příjmů, protože upřímně řečeno, ono je úplně jedno, jakou úrokovou sazbu máte na hypotéce, kterou nejste schopen splácet, protože nemáte práci. A já si myslím, že tady je kořen problému, který je zapotřebí řešit. Ten hypoteční trh i trh spotřebitelských úvěrů se nastartuje teprve tehdy, až se podaří snížit nezaměstnanost, až vzniknou pracovní místa, která jsou dobře placená, až se nějakým způsobem vrátí ty podmínky, které tady jednou byly, a nějakým způsobem bude možné kompenzovat tu ztrátu trhu v Asii. A teď mám na mysli zejména pracovní místa, až přestaneme exportovat nově vytvořené patenty, vynálezy, objevy a technologie rovnou do Číny, aby je mohli skopírovat a použít proti nám. To já si myslím, že s nějakýma patentama, takže to vůbec nesouvisí, oni tam mají vývoj dneska už i vlastní, že to není ani podstatný. Tohle je v podstatě důsledek normální globalizace, s kterým se musí počítat, že když jsme v tržním prostředí, tak se nakupuje jakýkoliv zdroj tam, kde je nejlevnější, čili tam, kde je levnější pracovní síla, se koupí. Že? Není, z globálního hlediska není důvod, proč by měl brát švadlena v Číně víc nebo míň než švadlena třeba v Itálii nebo v Česku. Ty rozdíly jsou, ale samozřejmě ve chvíli, kdy jsou, tak samozřejmě ten, kdo tu práci kupuje, tak jde tam, kde ji nakoupí nejlevněji. Jo? To je normální tržní důsledek. Ale souhlasím s tím, že je hlavní problém je v poklesu té koupěschopné poptávky, a já ještě znovu říkám, souvisí nejenom s tím exportem, to znamená z té pracovní síly, tím, že ty peníze za práci získávají na nich trzích, ale souvisí s růstem produktivity. Já říkám, stalo se to v 19. století, kdy se zkracovala pracovní doba z 16 na 8 hodin, a to bylo až na základě teda střelby do lidí a podobně. A tak teď, když zroste, a já se tím zabývám a často jsem zvyšoval u mnoha firem produktivitu, tak když prostě s menší množství lidí vyrobíte stejné množství výrobků, tak když si to celý uzavřete, když v celé ekonomice všichni vyrobí více výrobků s menším množstvím lidí, tak logicky zaplatí méně na mzdách a nemá si kdo ty výrobky koupit. Jo? To znamená, buď se ty výrobky musí vyvízt někam. A snižování nákladů na mzdy je pochopitelně racionální z pohledu podniku, ale je naprosto iracionální z pohledu národního hospodářství. Přesně tak, no. A je vidět na příkladech některých zemí, ke kterým zhlížíme, a mám tím na mysli například Německo nebo Švýcarsko, že je možné udržet výrobu i v podmínkách, kde jsou vysoké mzdové náklady a kde je vysoký životní standard. A není třeba se snažit za každou cenu minimalizovat mzdové náklady právě proto, že to vede ke snížení agregátní poptávky. Ono je sice velice hezké snížit náklady na mzdy nejlépe na nulu, ale pak není toho, kdo by ty výrobky koupil. Přesně tak, to je ten největší problém, já si myslím, nebo bych řekl z těch problémů, ono jich je celá řada, ale že tohle to je největší ten problém, že prakticky ten růst produktivity může směřovat až k totální robotizaci, to znamená, mzdové náklady mohou klesnout na nulu a potom teda tu produkci nemá kdo koupit. Jo. To znamená, pak by si mezi sebou směňovali výrobci robotů, jo, což samozřejmě je sci-fi, ale limitně to někam tam směřuje, a z toho hlediska je teď nutné zase nějakým způsobem obnovit ten proces směny a najít nějaký nový způsob. Jo. Já třeba teda trošku odbočím, ale napadá mě třeba forma daňového barteru. Například, že by stát vypíše veřejnou zakázku a když získá teda někdo tu zakázku, tak se s ním stát dohodne nebo dá v podmínkách té soutěže, že to bude placeno daňovým zápočtem. To znamená, že tu cenu vlastně nemusí zaplatit ten dodavatel pak na daních. Každá firma platí spoustu daní, různé formy, tak normálně by se to započtlo. To znamená, ušetřila by firma na cash flow, že by nepotřebovala peníze na placení daní, a ušetřil by stát na cash flow, protože by nepotřeboval peníze na zaplacení té dodávky, vyhli by se tomu bankovnímu sektoru a použití peněz, a vlastně by se to jenom započtlo proti sobě faktura, proti nějaké daňové pohledávce. Tím pádem by se
toto je třeba způsob, kterým lze zvýšit objem směny, aniž bychom potřebovali zvyšovat množství peněz. Že? Protože ta směna se provedla bez použití peněz. Což je určitě podnětný návrh, zejména v té souvislosti, že většina nadnárodních firm takzvaně daňově optimalizuje a daně nejen u nás, ale ve většině západních zemí neplatí, používají různé irské sendviče. A firma Google například u nás měla zaplatit zanedbatelnou částku 2 miliony korun na daních a stejně to zoptimalizovala tak, aby neplatila nic. O únicích, legálních daňových únicích nadnárodních firm by se daly psát legendy, čili určitě je to metoda, kterou by bylo vhodné použít právě proto, aby tyto firmy začaly konečně platit daně tam, kam dodávají. A trošku se vyrovnalo to hrací pole, protože po každém zaměstnanci, po každém živnostníkovi, po každém SROčku se chce, aby platilo daně a to ve výši, jakou určí ministerstvo financí. A najednou je tady hrstka velice silných firm, které si prosadí takové daňové zákony a takové daňové úlevy, že neplatí nic. A potom mají například Apple 100 miliard dolarů volně na účtě, se kterými si neví rady, jak je použít, Microsoft dalších 80, další firmy obdobné částky, protože daňově zoptimalizovali a ty právě chybí v těch disponibilních příjmech. No to chybí. Jak v těch disponibilních příjmech, tak jako vůbec celkově, když se vezmeme právě ten růst produktivity, ale i zvýšení efektivity tím, že si slevním tu pracovní sílu, že ji třeba nakoupím v Číně, vlastně se projevuje nejvíc v tom zisku, že? Protože jak jsem říkal, když zvýšíme produktivitu, tak to můžeme potom následně zobchodovat několika způsoby. Buď tím, že můžeme zvýšit mzdu a tím pádem by teda z toho podnikatel nic neměl, že? Ale když to vezmeme všechny ty tři věci, můžeme zvýšit zisk a můžeme snížit cenu toho výrobku. Že? Takže můžeme to i nějakým způsobem nakombinovat, ale v každém případě když to celé nejde do mzdy, tak vždycky klesne ta poptávka, protože to nebude možné. Vždycky je to potom potřeba, musí se to někam vyvíst, někomu to dodat jinému, což třeba pro ten západ tenhle ten problém tady už byl vlastně na konci těch 80. let a vlastně tím pádem železné opony se tady otevřely trhy, kdy vlastně tu obrovskou nadprodukci západní jsem mohl západ vrhnout, že jo, na tyhle ty trhy. A v té chvíli potom dál to pokračovalo až v těch letech, až vlastně na přelomu toho století, tisíciletí vlastně se otevřely úvěry a ještě víc se utrácelo. Když se podíváme na ekonomický růst, tak ten je ruku v ruce svázán s růstem dluhu. V podstatě HDP vždycky vzrostlo přesně o tolik, o kolik vzrostla zadluženost jako v té ekonomice. Což je logické, protože ta směna se dělá v penězi, takže těmi dluhy ty peníze byly navyšovány, jinak se sem další peníze nedostávají, než tím, že si je někdo půjčí. Já vidím jako aktuální problém otázku regulace finančního sektoru, protože podle mého názoru se úplně dostal z nějakých kolejí a stává se víceméně škůdcem reálné ekonomiky. Tím, že byly odbourány bariéry mezi investičním a komerčním bankovnictvím, tak peníze vkladatelů a zdroje, které by měly být půjčovány k rozvoji reálné ekonomiky, jsou používány k finančním spekulacím a víceméně k destrukci trhu. Jde o to, že ceny všech komodit jsou manipulovány, jsou předmětem finančních spekulací a můžeme se dohadovat, kolik procent z té aktuální ceny komodit, ať už je to ropa, ať jsou to kovy, ať jsou to potraviny, kolik procent z této ceny by tvoří normální nabídka a poptávka a o kolik výše je to navýšeno finančními spekulacemi. To souhlasím, já si domnívám, jsem o tom přesvědčen, že vlastně ta původní role spekulací, kdy vyrovnávala vlastně ty nerovnováhy v poptávce a nabídce na různých trzích, takže to už je dávno minulosti a dneska už je to naprosto samoučelné a některé ty spekulativní metody jsou vyloženě destruktivní pro ekonomiku, a to zejména spekulace třeba na ztrátu, která se dnes často používá a zcela úmyslně jsou používáni tzv. Bashers, kteří vlastně na základě objednávky toho
kdo spekuluje s akciemi, poškodí tu firmu nějakým způsobem marketingovým, biznisovým, různými způsoby. To znamená, není to o tom, že by to byla spekulace na nějaký vývoj, ale je to řízený projekt, kdy oni cíleně vlastně ti, co spekulují, zasahují do té ekonomiky a samozřejmě to zhoršení se dá dosáhnout mnohem jednodušeji než nějaké zlepšení, čili tam... Je třeba vědět taky, že pákový efekt například u mě je 1:400, takže na miliardu dolarů spekulačních aktiv je 400 miliard dolarů úvěr, který poskytne komerční bankovní sektor a za tohoto poměru lze samozřejmě velmi efektivně manipulovat jakoukoliv měnou a provádět jakékoliv spekulace a provádět jakékoliv destrukce kurzu, což samozřejmě má vliv na reálnou ekonomiku. Pokud během několika měsíců zrevaluje například kurz švýcarského franku o 20% a je to dáno jenom těmi finančními spekulacemi s použitím pákového efektu, tak ta destrukce v reálném sektoru je potom obrovská a nejenom centrální banka na to musí reagovat, ale negativně to zasahuje do celého hospodářství a v podstatě do života lidí. Je otázka, co se s tím bude dělat, protože nechat tady tyhle ty transakce neregulované v podstatě není nadále možné. No, ono je to v podstatě loterie, která se hraje se stejnými penězmi, se kterými se směňuje a které se akumulují, což je problém. Prostě to už, jako dle mého názoru, se z toho stala prostě normálně samoučelná loterie, která nepřináší žádný užitek, jenom v podstatě nějaké produkty hry, to znamená ty peníze se namnožují, v podstatě mají asi stejný přínos jako hraní rulety podle mě dneska. To já bych řekl snad ještě horší, protože ta destrukce hospodářství jde daleko za rámec nějakých. Souhlasím, ale já jsem jenom tím chtěl říct, jako, že vlastně ten dopad, který původně u té spekulace měl být pozitivní, třeba řeknu v tom, aby se vyrovnal nedostatek třeba likvidity z hlediska třeba mezi obchodováním mezi zemědělstvím, potravinářským průmyslem a koncovým spotřebitelem, jo, nebo vyrovnávání cen surovin, tak tyhle ty věci to už prostě je dávno minulosti. To patří do toho 19. století, ale dneska už je to jenom loterie a souhlasím třeba ty ceny té ropy, to je vidět právě přesně ruku v ruce s tím, jak jdou, oni to nazvou, že udělají kvantitativní uvolňování, tím dají optimistické prognózy, že ekonomika poroste, což určitým způsobem je pravda, a na to zareaguje OPEC stanovením vyšších cen ropy, protože řekne, ekonomika poroste, takže stráví vyšší ceny ropy. Když si to ale přeložíme do normální řeči, tak to znamená, vytiskli jsme další dolary a protože to táhneme ruku v ruce s těma, co těží ropu, tak adekvátně tomu i zvedneme teda tu cenu ropy a ty lidi, kteří se v tom motají, se snaží, protože těm ty platy zůstanou stejný. Že jo? Právě proto je taky zapotřebí, kromě regulace, začít finanční sektor zdaňovat, aby také přispíval k daňovým výnosům. To zdaňovat určitě, ale s tou regulací bych dával pozor, a to v tom smyslu, že prakticky dnešní regulace jsou ty regulace, které stanovují ty korporace. To znamená, kdybychom dneska řekli, že budeme více regulovat banky, tak se to vymkne z kontroly a stane se to tak, že ty banky, které mají dominantní postavení, to budou regulovat tak, aby zase oni víc vydělali, aby třeba to bylo na úkor jiných bank. Jo? To znamená, tady je to strašně nebezpečné, že vlastně i ti, kteří dělají ty regulace pro ty banky, vlastně dneska jsou ovládáni těma bankama, čili ty regulace jsou destruktivní. To je jenom říkám, na to si musí dávat pozor, to je tak, jak s tou fotovoltaikou, kdy jako krásný úmysl vyrábět ze slunečního světla elektřinu se zvrhne na to, že se na tom napakuje pár lidí, kteří schválí si dotace takový, který vlastně jim zaplatí celá republika. Daň z finančních transakcí, to je určitě věc, která by neměla existovat. Samozřejmě řada demagogů říká, že to postihne bankovní klienty, není to pravda, především jde o zdanění těch spekulačních transakcí, elektronických, rychlo obchodů, obchodníků, kteří denně nakupují a prodávají, dělají tisíce transakcí denně, to nejsou běžní bankovní zákazníci,
Tam je zapotřebí, aby ten finanční sektor přispíval ekvivalentem DPH, protože není možné, aby veškeré náklady, zejména na sanaci bank, nesla jenom reálná ekonomika. Ten bankovní sektor, tady máme obrovský problém morálního hazardu, jsou zachraňovány banky z peněz daňových poplatníků, bankéři si připisují tučné bonusy a ve skrytu duše se jenom chechtají, jak to mají perfektně zařízeno, protože vlády jim stypají stále víc a víc peněz daňových poplatníků. Ty peníze chybí v reálné ekonomice. Kdyby za to, co se investovalo do záchrany bank, jenom desetina z toho šla například na rozvoj infrastruktury nebo na výzkum a vývoj nových technologií, tak celá západní společnost je někde úplně jinde. No jistě, no tady je hlavní problém, že já se domnívám, že ty peníze, nebo ne domnívám, ale jsem přesvědčen, že peníze v té podobě, v jaké je dnes známe, už technologicky jsou zastaralý prostředek k provádění směny. Dnešní nároky na provádění směny ty peníze nejsou schopny splnit, protože tak, jak prudce roste potenciál produkce, tak není schopnost navyšovat peníze. Ty peníze jsou navyšovány pouze dluhem, což má vždycky katastrofální následky. A čili je potřeba hledat způsoby, jak směňovat mezi sebou produkty bez použití peněz, což já vidím jako optimistický variantu právě v různých internetových barterech, a to, které vlastně se stanou konkurenčními vůči obchodování s penězmi. Jo, to znamená obchodování bez použití peněz, kdy samozřejmě v penězích nebo v nějakém ekvivalentu může být vyjádřena nějaká směnná hodnota, ale jde o to, aby to provedení směny nevyžadovalo ty prostředky, které podléhají těm procesům likvidity a tak dále. To znamená, v tom směnném barterovém smyslu to nelze akumulovat. Že? Tam prostě se vymění produkt. Myslím, že možná bude nezbytné oprášit třeba v nějaké moderní podobě zlatý standard, a teď nemám na mysli ten systém, který existoval jako Bretton Woodský systém, nýbrž například ekvivalent elektronického zlata jako platebního prostředku právě proto, aby se zabránilo podvodným manipulacím ze strany centrálních bank. Dneska jsme v situaci, kdy banka na objednávku natiskne libovolné množství peněz, vidíme to v Americe, vidíme, že no, ale Evropská centrální banka tiskne na objednávku. Ale to ničemu nevadí, jako když se nad tím zamyslíte, kdyby natiskli desetkrát tolik peněz, tak se nic vůbec nestane, protože tady jde o to, jakým způsobem, kam se ty peníze dostávají, ale rozhodně inflační důsledky to nemá. A nemůže mít, protože inflační důsledky jsou jenom v důsledku toho, kdy není uspokojená poptávka, což vůbec nehrozí. Ale souhlasím s tím, že by je vhodné, aby existovala nějaká měna, aby, já tomu říkám, akumulační. To znamená, kdybychom řekli, že peníze, které jsou nějakým ekvivalentem třeba zlata, tak se dají použít na akumulaci nějaké hodnoty. Ale pro ty účely směny to není postačující, protože to by nutně muselo vyvolávat trvalou a dost, řekl, v desítkách procent deflaci. Když si vezmeme, tak za posledních 50 let množství peněz vzrostlo 200krát. A kdyby nevzrostlo, tak by to byla prostě úplná katastrofa. Protože když se podíváte kolem sebe, kolik kupujete produktu, kolik se směňuje na tom trhu, tak nutně prostě 200krát tolik těch žetonů, pomocí kterých se provádí směna, je nutný potřeba. Ale já bych to viděl, což souvisí na oddělení, což souvisí s tím, co jste říkal předtím, to investiční bankovnictví a to transakční, to běžné, že? Tak stejně tak si myslím, že dojde vývojem k rozdělení peněz, že budou peníze akumulační, třeba podložené zlatem, které jsou ve kterých jsou akumulovány ty hodnoty, nějaký ten potenciál, a potom vlastně peníze, které nebudou existovat, jako třeba ani v papírové podobě, které budou existovat jenom jako ekvivalent pro provedení směny. To znamená, aby ocenili tu potenciální poptávku a nabídku a proběhla směna. Těchto peněz může být libovolné množství. V podstatě to množství těch peněz se bude měnit trvale s tím, jak bude se měnit nabídka, poptávka. V podstatě, kdyby to fungovalo formou barteru. Jestli si dokážete představit, že každý, kdo něco nabízí, tak vlastně prezentuje ten objem, včetně nějakého hodnocení ceny, ale
vlastně když dojde potom k tomu spárování, k tomu obchodu, tak nikdo nic neplatí, ale jsou mezi sebou vzájemně vyměněny ty produkty. Jo? Myslím, že funkci směny a akumulace nelze oddělit. Já bych si tu vaši teorii dovolil označit jako velmi odvážnou. Nicméně vidíme, že manipulace s měnami, manipulace s penězi, tištění peněz je něco, co nemůže dopadnout dobře a uvidíme, jaké havárie nám tady tyto experimenty ještě způsobí. Je to především neseriózní a stejně tak, dnes už nikdo nevěří, že například vláda Spojených států bude vůbec ochotná svoje dluhy někdy splatit. Očekává se, tak že ty žádná vláda nikdy své dluhy nesplatila. To, když se máme do historie, to si dělali legraci z pana Paroubka, že když řekl, že stát dluhy neplatí, ale to je prostě historicky doložený fakt, že je to otázka, vždycky dopadne. Si takový to stát přejeme, protože přece jenom musíme se, a budeme ještě o tom mluvit, musíme se vrátit k tomu, čemu se dnes, byť pokrytecky, říká demokracie, čili vláda lidu, pokud vůbec něco takového existuje. Zda si přejeme státy, jehož vlády působí proti zájmům občanům ve prospěch úzké skupiny manipulátorů. Jasně, ale co se týče těch dluhů, tak říkám, historicky nikdy státy, možná nějaká výjimka existuje, ale státy dluhy neplatili a logicky ani zaplatit nemohou. Prakticky v současné době dluhy zaplatit nelze, protože kdyby se zaplatili všechny dluhy, tak by přestaly existovat peníze, že jo? Protože těch pohledávek dluhových je víc, než je peněz, protože peníze vznikají jenom tím, že se půjčí, jiným způsobem nevznikají, že jo? To znamená, kdyby se zaplatili všechny... Ne, my nemluvíme o úhradě všech dluhů, my mluvíme o tom, co si půjčila ta konkrétní vláda a ta konkrétní vláda by měla být schopná nejenom si půjčovat, ale také splácet. Ono, když si uvědomíte, že za hospodářského zázraku, čili v západoněmecké ekonomice po druhé světové válce, západoněmecká vláda byla schopná vytvářet přebytky a vytvářet si účty, na které si akumulovala zdroje pro případ nenadálé potřeby. A později toho byl schopen využít kancléř Schmidt při vyrovnávání důsledků ekonomické krize v 70. letech, kterou to Německo proplulo daleko lépe než země, které si tenhle ten polštář byly schopné vytvořit. Čili požadavek na racionální a seriózní hospodaření se týká nejenom osob, nejenom rodin, nejenom podniků, ale také vlád a od tohoto požadavku nesmíme ustoupit. No to jistě, no, ale tady je problém ten, že je potřeba zvyšovat prostředky na provádění směny, jestliže roste množství produktů a někdo se zadlužit musí, protože když se někdo nezadluží, tak nevzroste objem peněz a tím pádem se nemůže prodávat víc. Jo. Nemůžete vycházet ze systému, který je nefér a který vyžaduje od jedněch, aby dluhy spláceli a vytváří jinou skupinu, ty rovnější než rovné, kteří to já nic takového neříkám. A to je to, co jste právě řekl, státy, čili vlády, ty si mohou půjčovat. No to já konstatuju fakt, já neříkám, že to je dobře nebo špatně, já konstatuju fakt, že to, když se do historie podíváme, tak tomu tak vždycky bylo. A taky, když se bavíme ještě jako dalším pohledem historie, že když někdo toho nahromadil příliš, tak mu to bylo vždycky sebráno na důsledku, protože to je sediska prostě toho uspořádání světa neudržitelný, logicky, že jo? Protože ty lidi, kteří v tom žijí, tak prostě neřeknou kvůli tomu, aby se zaplatili dluhy, tak my všichni naskáčeme do moře nebo něco takového, že jo? Takže to skončilo buď nějakými válkami, revolucemi, měnovými reformami a tak dál, ale prostě i dneska je jasný, že ty dluhy jsou nesplatitelné. Podívejte se třeba na dnešní ekonomiku České republiky. Dneska tady, když se máme na obchodní bilanci a na produkci, tak vlastně tady lidi vyprodukují o 20% víc, než tady spotřebujeme. To znamená 20% odsud se musí vyvízt a to ono se vyváže samozřejmě víc, že jo? Když změníme za ropu a tak dále, za všechny věci. Ale ve výsledku prostě tady, tato ekonomika vyprodukuje o 20% víc, než se tady spotřebuje. Přesto se asi 10% zadlužuje. A to už je jedno, jestli domácnosti, firmy nebo stát. A prakticky všechny ty reformy logicky směřují k tomu, aby se to nějak vyrovnalo. A vyrovná se to teprve ve chvíli, kdy tady
všichni ti lidi vyprodukují o 30% víc, než spotřebují, a těch 30% se použije v podstatě jako pachtovný na zaplacení těm, kterým to tady všechno patří. To, ať už je to teda bankám, nebo těm, co patří ty firmy, nebo někomu do zahraničí, ale těch 30%, když to řeknu na cizáky, my tady musíme vyprodukovat, abychom se víc nezadlužovali. Prostě takový je reálný stav té ekonomiky. A tak je to i v tom Řecku dneska, jsou v situaci, kdy vyprodukují přesně tolik, kolik spotřebují, což ale je úplně katastrofa, protože samozřejmě musí vyprodukovat mnohem víc, protože mají ty dluhy, že jo, ty nejsou schopni splácet. Jo, kdybychom vzali jejich státní rozpočet Řecka, což jsem se díval přesně, a podívám se, kolik tam dělají úroky, když dáte pryč úroky, tak mají vyrovnaný rozpočet. Jo? A jsme u toho, jaký by měl být optimální hospodářský model. Samozřejmě jsou zastánci krajních extrémů. My jsme si jeden krajní extrém zažili za minulého režimu. Druhý krajní extrém zažíváme v současné době. Já si myslím, že bychom se měli podívat na nějaký vyvážený model sociálně tržního hospodářství, tak jak byl vymyšlen a praktikován v Německu a který procházel sice určitými krizovými obdobími, nicméně nikdy od konce druhé světové války se to Německo nedostalo do takové situace, aby bylo v podstatě v neřešitelném problému. S tím souhlas s jednou poznámkou, že se domnívám, že ta stabilita, která tam byla nastolena, by nemohla pokračovat, kdyby nevznikla Evropská unie. Já si myslím, že potom ten model dál byl už financován právě tím, že si zlepšilo obchodní možnosti Německo prostřednictvím té Evropské unie. A ono, když se na to podívám, ještě vidí ty Spojené státy, kde to relativně ty lidi si tam žili taky, jak prasata v žitě, dobře, jo. Tak v podstatě si vědomím, že americká ekonomika je do značné míry i ten sociální systém v podstatě je financovaná tím, že si emitují ty dolary, což si nemůže nikdo jiný takhle dovolit, protože oni si natisknou dolary a v klidu si za ně nakoupí zboží po celém světě, že jo. Kdybychom si natiskli koruny, tak to tak jednoduchý nebude, protože prostě se za ně ropa a zlato neprodává. Ale prostě ti Američané to takhle mají. Sociální systémy, to je něco, co ve Spojených státech prakticky neexistuje, s výjimkou nějakých programů pro chudé, ale myslím, to, co my známe tady v Evropě, to jasně, není to až takové, ale ty výdaje jsou taky značné. Ono se to dost často přehání, ale když se na to jako potom podíváte, tak jako ty systémy, oni to tam přes ty welfare checks a tady takovýhle věci, jo, to mají různě, jo, oni tam mají ty výdaje když to řeknu, jedním z velkých sociálních výdajů jsou v podstatě věznice, že oni mají nejvíc vězňů na světě, Spojené státy a prakticky... Já bych vězenství nenazýval sociálním jasně, systémem. Já to myslím jako trošku ironicky, ale v podstatě je to tak, oni ty lidi prostě zavřou do kriminálu a tím je to vyřešeno. Ale jako to jsou náklady, že jo? A to ještě náklady navíc... jenom tam pro dokreslení, náklady na studenta v průměru jsou $5,000 na ročně, náklady na vězně jsou $50,000, takže svým způsobem jistě je to výdaj, způsobují si to sami, náklady na bezpečnost v uvozovkách, protože ta bezpečnost se dostává ve Spojených státech za hranici únosnosti a už je daleko za hranicí nějaké racionality. Ale já jsem tím chtěl říct, že vlastně z hlediska toho globálního pohledu, samozřejmě ano, ten systém, ten německý, super, ale nutný si uvědomit, že to má taky své limity v rámci toho globálního chování, protože dost častým jevem je to, že prostě takovýhle stát jako Německo prakticky žije na úkor těch ostatních států. Ono, když si to tak uvědomíme, tak ono na jednu stranu sice ta Čína nás jakoby likviduje tím, že se tam exportují pracovní místa, ale na druhou stranu tady máme spoustu levných věcí, které by ty lidi tady neměli, to znamená, ono je to dvousečná zbraň. A teď je otázka, co je dobře. Jestli nepřipustit trošku vyšší cenovou hladinu za výměnou za to, že ti lidé si to mohou koupit, vy pokud příjem nemáte, tak si no, jenom, že vám to budou pašovat přes hranice, to je složitější, ale v každém případě je nutný si uvědomit dvě stránky této mince, že je to prostě tak, že když to řeknu, ten dělník v Číně, který je mým placený, umožňuje to, že si tady koupíte levnější kalhoty. Samozřejmě to, o co jsou ty, to jak s tou produktivitou, taky se to rozdělí. Zisky, cena,
mzdy, že jo. To znamená, oni tam nemusí zvyšovat mzdu, i když teďka rostou ty ceny, ty mzdy, což zvyšuje koupěschopnou poptávku v Číně, dneska jsou to nejlepší trhy, že jo. Pak je ten zisk a pak je snížená cena toho zboží. To znamená, do značné míry ta cena třeba není až tak snížená. Já jsem tady v tom oboru i dělal, že jo? Dělal jsem pro některé firmy, které šijí v Číně. Oni prostě tam mají, jako tam jsou zisky, teď už je to míň, ale ty zisky bývaly 43%. Jo? To znamená, oni by klidně tu cenu mohli snížit ještě na třeba a o 30%. A také mají podhodnocenou měnu, což jo. Je záležitost, se kterou si zatím západní společenství nebylo schopné, to ale má, ochotné to, z tohohle hlediska poradit. Je Německo ve stejné situaci. Z hlediska eura je v podstatě, z hlediska německé ekonomiky je to euro podhodnocený, tak jako z hlediska Řecka nadhodnocený. A proto to mělo tenhle efekt, který to mělo. Jo? Že vlastně to vedlo, jo, protože tím, že se zavedla eurozóna, tak německý zboží pro Řeky úžasně zlevnilo, nebo úžasně relativně zlevnilo, jo? A tím pádem to podpořilo ten německý export, jo? Což ano, se nemůžete nepromítlo. Se vzdát, promiňte, nemůžete se vzdát elementární odpovědnosti a ta je ta, co jsem říkal na začátku, člověk se může zadlužit, ale musí vědět, jak to jasně, splatí. Ale já reaguju na to podhodnocení. Kde je ta únosná míra zadlužení. Jasně, ale reaguju na to podhodnocení. V podstatě, když si to uvědomíme, tak jak je svět a Čína z hlediska podhodnocení té měny, tak je Německo a Evropa z hlediska podhodnocení měny. Kdyby mělo Německo marku, kdyby to bylo po starým a drachmi, tak by ten kurz a liry a nevím, koruny, tak by prostě ta marka byla úplně někde jinde. Ta by zpevňovala, ale prakticky, když se na to podíváme jako celek, euro, tak vlastně Německo to tlačí to euro jako na zpevňování, že jo? Kdežto ty ostatní to tlačí na devalvování, no a to se pak projevuje tím ekonomickým transferem zboží, který vlastně takhle probíhá. To znamená, Německo je v podstatě na tom podobně jako Čína v tomto směru. Oni, jo, když si vezme i ty mzdy, oni tam nerostli zase v tom Německu, jo, tolik, kolik rostli v těch ostatních zemích. Čili to byl ničím neodůvodněný nárůst mest, nárůst životní úrovně, v podstatě nadluh. No úrovně, on tam byl nárůst, on není větší než v Německu, to je tak, jako v Řecku nejsou mzdy větší než v Německu nebo v Itálii, ale v podstatě... Větší než by měly být, než by odpovídalo... Měly, jenomže tady není žádný, to už se dostáváme do toho, proč to skolabovalo těm komunistům, že když měli centrálně plánované hospodářství. Či já si myslím, že tady u toho, kdyby nebylo prostě zavedený euro, tak by Řecko podle mě ani Itálie žádný takovýhle problémy vůbec neměli. Vůbec jenže ne. Euro zavedené je a otázka je, jak z té krize ven na těch receptů. Zatím jsme neslyšeli nic jiného, než jenom tisknout peníze a transferovat všechno na úkor německého. Ale to v podstatě je jediný způsob, kterým se to dá ta agonie prodlužovat, ale jinak stejně to dopadne špatně. Že jo? Ale jako toto je způsob, jak se to dá prodlužovat. Ale v každém případě pro Německo to bylo obrovský výhodný biznis, protože za všemi těmi dluhy, které jsou nadělané v Evropě, stojí zisky německých firm ve výsledku na druhé straně, protože oni by jinak neprodali, ale i úspěch toho státu a tak dál. Prostě ta německá ekonomika by bez zadlužování tady těch ostatních zemí nemohla tak růst. Prostě by to zboží museli někam prodat a kam by ho házeli do moře, to by mi to nezaplatil. Jo, oni to museli někomu prodat, to znamená, a to jako vím, ne že by nějaký spiknutí, ale že jsou pozitivní signály jako i z hlediska těch dohod, že opravdu tohle je synergický efekt jak toho bankovního, tak z business sektoru. A říkám, projevovalo se to i tady v České republice, prostě. Půjčte tam peníze a když dostanu po informaci, jako obchodník, když to vezmu a i znám ty lidi, že jo, tak kdyby obchodník řekl, jo, oni tam schválili tady takovou legislativu, že to tam pojede víc s dluhama, tak pojďme, investujeme do obchodních center, tam se bude víc nakupovat, protože... Pořád tam... ignorujete individuální zodpovědnost, i kdyby vás někdo zahrnoval možnosti půjčit si
vy musíte mít ten regulativ v sobě a vědět, co si můžete. No ale co tak si to, to jsme u toho, jako když ale pojďme jako u komunistické uvědomělosti. Prostě ne. Berme to tak, že za svůj osud, za svoje rozhodování. To je jasně, ale lidi jsou prostě stejný, ty se nějak nezměnili, jo? Když si to takhle vezmeme. To je právě vždycky představa, že najednou teďka se otočilo klíčkem a ti Řeci nebo Poláci nebo Češi začali být špatní. Ne. To, ty lidi jsou pořád stejný a reagují na nějaké podmínky. A jestliže prostě jim, tak jak jsem to už jednou říkal, jestliže tam byli zvyklí na to, že mám 12% úrok na úvěr v bance a najednou jsou tam 3%, tak prostě je to pobídka. A to zodpovědnost, nezodpovědnost to reaguje. To je tak, jako když je masivní reklama a tak dále. Jo. Prostě tam ta snaha je obviněvat reklamu z toho, že utrácíte pětinásobek svého příjmu. No tak jako svým způsobem to tak je. Když to vezmete, tak celá ta společnost je postavena na tom, aby lidi chtěli, co nemají. Protože kdyby lidi jako byli spokojeni s tím, co mají, tak by byl problém. Jo. Takže, ale pojďme ještě k jinému fenoménu, který je určitě zajímavý, a to je skutečně, že se tady objevila nová strana, Pirátská strana, která zdánlivě je na okraji toho politického spektra, nicméně právě v onom Německu byla třetí a v současné době myslím čtvrtou nejsilnější stranou. Je to nový fenomén a je to určitě reakce na stávající politickou situaci, na to, že řada lidí si nedokáže vybrat z politických stran, které se tváří úplně stejně, nabízejí víceméně to též, zkušenosti s těmi politickými stranami jsou negativní, proto tady vzniká prostor pro strany nové a očekává se od nich určitá změna. Zatím se zdá, že v podobě toho umístění byla nabídnuta šance, kterou ne zcela dokázali v současné době uchopit. Přesto si myslím, že to je velice zajímavý fenomén do budoucna. A pokud dokáží zareagovat nejenom na ta témata typu ACTA, typu copyrightu, ale dokážou pokrýt celé spektrum problematiky, tak je tady velice solidní šance, že se Piráti mohou propracovat k významné pozici, odkud budou moct ovlivňovat i celostátní politiku. No, já jako jsem o tom přesvědčen, ale jsem jako chtěl bych zdůraznit, že to není jenom o copyrightu. A pirátský hnutí je globální záležitost a velice zajímavou osobností je Rick Falkvink, to je Švéd. A to je jeden z hlavních lídrů projektu třeba Bitcoinu. Nevím, jestli víte, co je Bitcoin. No, to znamená, to je měna transakční, která funguje úplně na jiných principech než klasické peníze. Samozřejmě s určitým podezřelým způsobem generování těch bitcoinů a toho, že aktuálně právě podezřelý. Je to tak, že v každém okamžiku, já nechci tady teďka vysvětlovat bitcoiny, ale v každém okamžiku každý, kdo používá bitcoiny, ví přesné množství, kolik bitcoinů je na trhu. A ví, jakým způsobem přibývají, dá se to všechno přesně predikovat, všechno se to dá zkontrolovat a spočítat. Tam je obrovská transparentnost tady u těchto věcí. Jo. Ale ono... k tomu politickému politiku, jo, ale, já myslím, jasně, že to, ale to jako souvisí, že to, jsou, se... že to jsou jako věci právě další, že jdeme, bych řekl, základ pirátských stran se odvíjí na těch dvou myšlenkách a to, že posunuli se nám tady technologie a teď je potřeba ty technologie zvládnout tak, aby sloužili lidem, to je ta první věc, a aby nebyly používány proti lidem. A to má dopady, jak ty vnější, takový s tou svobodou, to znamená, že dneska, když máte biometrické údaje s cestovními doklady, ano. Kamerový systém a tak dál, tak vlastně aniž by policie potřebovala nějaký souhlas soudu, tak si to dá v podstatě, to zatím to není, ale když bude ten projekt Index schválen, tak si to dá do počítače a prostě ten dá ty obličeje dohromady a prakticky vám to dělá mapu, kde se kdo pohyboval, jo, v tom období všechno, počítač vám dá trasování toho člověka, nemusí nikde složitě si žádat do povolení k soudu, ale prostě si to tam jenom vyťuká na počítači. Víte, co je paradoxní, za minulého režimu jsme se vztekali, jak nás policie šmíruje, jak na každé výpadovce z Prahy byla budka s nápisem BB, kde si zapisovali, kdo kam jede.
A v současné době je tolik šmírovacích kamer a jsme tak sledováni, že ty, že ty časy, promiňte, že to řeknu takhle, ale za STB byly téměř idylické ve srovnání s tím množstvím údajů, které, nazhromažďuje policie dnes. Přesně tak, vemte si třeba to, že dneska je to dokonce i tak automatizovaný, že vy projedete tady tohle po silnici a pojedete o 10 km víc, než je povoleno, a bez v podstatě lidského zásahu vám automatický program vystaví pokutu, když to tak vezmu skoro. Ano. Samozřejmě, já to zjednodušuju, ale jo, že to je takový automatický udavač. A oni třeba u toho projektu Index, tam se poučítá i s analyzováním podezřelého. A to už základní otázku. A počítač mi to vyhodnotí. Určitě to nechceme. Kdo to dovolil té politické reprezentaci? Jak to, že používá naše peníze k vývoji takovýchto systémů? To je prostě to, že oni tu technologie nechápou a samozřejmě ti, co je používají, tak si chtějí zjednodušit práci a dostáváme se tady do těchto fašizujících tendencí. Je to strašně nebezpečné a proti tomu protestujeme. Na druhou stranu je využití těch technologií, to znamená ta transparentnost, což my říkáme, že parlamentní demokracie, tak jak ji známe, brzo skončí a že bude nahrazena tekutou demokracií. To znamená, že bude možné rozhodovat pomocí elektronické formy a ne, že budou volby jednou za 4 roky, ale anebo nějací zastupitelé trvalí, ale že v různých otázkách budou lidé zastupováni různými lidmi, kteří získají aktuálně důvěru těch lidí. Čím se oklikou přes technologie dostáváme k nějakému modelu politické reprezentace typu Švýcarska, který přesně velice tak často sahá k referendum. Teď jsme v jednom městě měli 60% volební výsledek, to je zatím nejsilnější volební výsledek, máme tam starostu. Jo, 60%, což jako obvykle, že mývají strany dál mnohem méně. Jo. Takže to určitě trend, který je zapotřebí sledovat a já si myslím, že pirátský program vnese určitý korektiv do toho posunu, který nastal od demokracie, od toho, aby zastupitelé skutečně zastupovali zájmy svých voličů a nikoli zájmy svoje. A jde o to přesně, aby byli odvolatelní, vyměnitelní, jo, a v podstatě to, co je veřejné, aby bylo pod veřejným dohledem naprosto. A v podstatě všichni veřejné osoby by měly být odvolatelní, vyměnitelní. Ale jde i, že zasahujeme, což říkám, není to moc, ani to tak není moc zveřejňováno tady, ale uvědomujeme si i ten problém s tím finančním systémem, protože to považujeme z toho globálního hlediska za největší problém. A není to úplně jednoznačně tak formulováno, říkám, každý se chová nějakým způsobem, ale je teda, když to vezmeme, lídr našeho hnutí, propaguje a je jedním z aktivních účastníků toho projektu a ten teda otevřeně říká, že předpokládá, že do nějakých 20 let jako peníze v té podobě, jaké dneska jsou, takže budou přežitek a že ztratí význam. Já myslím taky, že bude zapotřebí nějakých změn, já bych si netroufl je předvídat nebo být tak radikálně jako vy, nicméně stávající systém je neudržitelný. Extrémní redistribuce k těm nejvýš postaveným příjmovým skupinám, sanace finančních ústavů, to všechno jsou akce, které budí reakci, které vyvolají reakci a které si samozřejmě vyžádají daň a přinesou určité korektivy. A jinak jako principiálně jde o to oddělit proces směny a proces vlastnictví. Vlastnictví je už jako stav, který nastává, že tam je akumulace a tak, ale jde o to, aby nebyl brzděn proces směny. To znamená, aby všichni, kteří nabízejí, byli schopni, a dneska prostě ty technologické prostředky to umožňují, aby všichni, kteří něco nabízejí, byli schopni se dozvědět o té nabídce, a tím pádem bylo možné provádět tu směnu. To je jako považuji za nejenom já teda, ale považujeme za klíčové, aby ty technologie umožnily ten objem směny zvýšit, aniž by byly používány prostředky bank.